Winterbergova poslední cesta je železniční román. Já jsem skutečně všechna ta místa navštívil. Na většinu z nich jsem dojel vlakem, pokud to šlo. Do Sarajeva se vlakem dojet nedalo a psal jsem to vlastně v rytmu železnice a chtěl jsem, aby ta železnice nějak tam pronikla i hudba té železnice, takže je to velmi rytmizované železnicí a zvuky železnice a myslím, že se dá možná i poznat, jestli se jede rychlíkem nebo lokálkou podle zvuků těch vlaků. A podle opakování slov, který ten Winterberg říká, on zase znova opakuje smutné, smutné, ano, ano, traurig, traurig, německy. A to vlastně právě je ta železnice, která tam proniká, ty spoje železnic, výhybky a brzdy a rozjíždění. Řada čtenářů s tou knížkou vyráží skutečně z Berlína do Liberce, navštíví liberecké krematorium, který tam taky hraje první roli, nejstarší, první krematorium, nejstarší v bývalé monarchii. Zajímavý, že se stává takovým poutním místem teďka. Jezdí na bojiště samozřejmě u Hradce Králové, jedou do Brna, do Vídně a skutečně po stopách těch románů dojedou až do Sarajeva. A to mě vlastně hodně těší, že ta knížka, že literatura má takovou moc a že ta knížka jako ty lidi v těchto možnostech, které máme, jak trávit čas, tak někdo prostě nasedne v Berlíně do vlaku nebo v Düsseldorfu nebo v Curychu a jede do Liberce a pak po stopách té knihy až do Sarajeva. Takže můžete vlastně s tou knížkou cestovat a snad se hodně toho i dozvíte. Vlastně prakticky všechno by tam mělo sedět. Já samozřejmě, je to beletrie, je to román, takže si občas maličko vymýšlím, to je jasný, jo, to k tomu nějak patří, ale takový ty základní věci a ta místa vlastně všechna sedí. A odkud kam se vlastně cestuje? Do Sarajeva? Jede se z Berlína přes Lipsko, Drážďany, Žitavu, Liberec, Český raj, kterým se bloudí, odkud já pocházím, takže i přes moji rodnou Lomnici nad Popelkou se v románu projede, na bojiště u Hradce Králové, odtamtud přes Prahu do Lince, z Lince do Vídně, pak do Brna, na Moravu zase, na bitevní pole u Slavkova, odtamtud přes Bratislavu do Budapešti, pak z Budapešti vlakem kolem Balatonu do Chorvatska, do Záhřebu, který se v Bedekru 1913 jmenuje Agram, a odtamtud do Sarajeva. Takže každou tu zastávku se navštívil? Přesně tak, několikrát dokonce. Třeba Vídeň, to je místo, kam se zase znova vracím, kde jsem vlastně skoro jednou za měsíc považuji Vídeň za pořád svým způsobem hlavní město střední Evropy a i hlavní nádraží v Evropě, odkud pak vyrážím na další cesty. O tam totiž vám jede prostě přímý Eurocity do Terstu anebo do právě Záhřebu. Nebo do Budapešti samozřejmě, každou hodinku vlak. Ale i Budapešť tam hraje velkou roli, tam jsem byl taky několikrát kvůli té knize, protože to taky považuji za strašně napínavé, zajímavé město. V Záhřebu jsem strávil asi týden na rešerších a v Sarajevu jsem byl taky týden, ale nakonec jsem tam musel letět letadlem, protože dostat se vlakem do Sarajeva je v současné době poměrně složité, mnohem složitější než v roce 1913. Vlastně to nejde. Winterbergovou poslední cestu jsem psal hodně ve vlaku. Je to železniční román, román o historii střední Evropy, o železnicích. A já jsem chtěl, aby ta železnice do té knihy pronikla. Myslím si, že je to psané v rytmu železnice a že to tomu románu, tomu příběhu dalo takovou jako zvláštní železniční muzikálnost. Já i železnici vnímám jako velmi muzikální. Myslím, že vytváří jednu nádhernou symfonii střední Evropy. Železnice, vlaky. A to jsem chtěl, aby ten román tak zněl, takže se tam opakují třeba zase znova nějaká slova. A je to román o historii střední Evropy a taky o hysterii, protože hlavní postava Wenzel Winterberg, který mu je skoro 100 let, trpí historií, záchvaty historie, které jsou blízké záchvatům jisté hysterie, jistého šílenství. A on nám chce vlastně odvyprávět zapomenutý dějiny střední Evropy, zapomenutý příběhy, připomenout nám je. A možná ani nevíme, když to čteme, když jsme do té knížky ponořený, kde jsme, jestli jsme v současnosti, v minulosti a v jaké minulosti. Jako ta minulost se tam děje zároveň s tou přítomností. A k tomu mi pomohl ten Bedekr z roku 1913, který jsem čet a se kterým jsem cestoval, celou tu cestu jsem vykonal, protože to je kniha, která nám
vlastně přináší z té minulosti do přítomnosti ty staré příběhy a propojuje nás takhle. No. Takže to je takový cestopis, se to dá jako nazvat možná taky dějinami střední Evropy. A vlaky tam, železnice tam hrají absolutně klíčovou roli. Winterberg je takzvaný Eisenbahnmensch, čili železniční člověk, to jsem i já.